Ahoj, jmenuji se Kristýna Meky, jsem atletka a běhám 15 metrů. Mě to prostě jednoduše baví a je to každodenní vášeň a kdyby to nebylo čistě, tak lžu sama sobě. Pro mě je čisté sportování nebo sport bez nedovolených zakázaných prostředků úplně to zásadní. Já jsem velmi ráda, že se začalo u nového vzhledu českého antidopingu, který je víc přátelský. Já se jmenuji Ladislav Svoboda, jsem sportovní lékař, internista z fakultní nemocnice sv. Jany v Brně. Už více než 20 let jsem také dopingový komisař pro Český antidopingový výbor. Mojí ambicí ve spolupráci s Českým antidopingem je snaha o to, aby čeští komisaři byli více profesionální, více empatičtí a maximálně erudovaní. Já jsem Martin Doktor, kanoista, olympionik a celý život se věnuju sportu. Je fajn, když sportovci vidí, že je tu český antidoping pro ně a naopak, protože to významně pomáhá ke sportu bez dopingu.